3. března se koná Světový den sluchu a v rámci toho na základní škole Úprková jsme se rozhodli dětem umožnit podívat se na sluch trošičku jinak a jít na to vlastním zážitkem. Proto se koná u nás ve škole výstava k tomuto dni, kdy děti mají možnost projít se uchem. To znamená, že oni vejdou, ucho tady máme v nadživotní velikosti, vejdou do ucha a vidí, jak tam jsou jednotlivé kůstky poskládány a jak vůbec funguje zvuk. Nejen to, naučí se tady také znakovat, učí se znakovou řeč a seznámí se i s kochlárními implantáty, jak vlastně to funguje, jak je možné, že vůbec se stane, že neslyšící člověk dokáže slyšet, kam se udává kochleární implantát, jak funguje, jak pracuje a prostě je to takový malý zázrak. Provádíme děti touhletou výstavou, kde se dozví, jak funguje jejich sluch, co vlastně sluch je, co slyšíme, no a doufáme, že si z toho odnesou to, že je potřeba, aby o ten sluch pečovali. Z pohledu ředitele školy pro mě tento projekt je velmi zásadní a se slovy učitele národu Jana Amose Komenského Škola hrou pokládám za velmi důležité to, že děti si to vyzkouší, uvidí to přesně, že nemusím dělat žádné interaktivní modely na počítači nebo malé modely, prostě si projdou uchem a myslím si, že tím se toho hodně naučí. A i ten doprovodný program je úžasný a skvělý a lektorky jsou velmi vstřícné a děti to baví a to je dobře. Mně se líbilo nejvíc, jak jsme vcházeli do toho ucha, že tady byl ten bubínek, že já jsem byla z toho překvapená, že tady je spoustu věcí. Aktuálně tady v téhleté škole provedeme přibližně 400 dětí celou školou vlastně projde touhletou výstavou.